Vítko Přiva před malou chvíli nezvládl druhé kolo tady na ITF turnaji ve Valašském Meziříčí, když podlehl ve třech setech svému kamarádovi Davidu Poljákovi v poměru 7-5, 3-6, 4-6. Tak Vítko, jak jste to viděl dneska? Tak prohrál jsem, no, jak to mám asi vidět, jakoby 4-6 ve třetím a jsem naštvaný, no. Co podle vás rozhodlo dneska? Tak jednoznačně servis a jakoby klasicky jsem se prostě potom nedostal do hry, měl jsem nějaké výpadky a to rozhodlo. Vy se soupeřem dobře znáte, přesto překvapil vás v ničem dneska? Vůbec v ničem, jako. A poslední otázka, jaké jsou další vaše nejbližší plány? Chystáte se na ten poslední český future? No, jedu vlastně do Prahy na ten poslední future. Tak jo, díky, já přeju vám o ně štěstí.